Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska by jsem chtěla povídat o plánování. Myslím si, že mít nějaký plán je hodně důležitý, jedna z těch podstatných věcí, které nás dovedou k nějakému snu nebo k nějakému cíli. A to z toho důvodu, že je to jako kdyby jsme třeba chtěli se vydat na nějaký výlet někam do nějakého neznámého místa a neměli s sebou mapu a nevěděli, kudy tam jít. Tak přesně to si myslím, že vlastně je to plánování, že si uděláme plán, jak dojít z toho bodu A do bodu B. Myslím si, že to není vůbec jednoduchý si všechno hezky správně naplánovat, ale zároveň právě to považuji jako za jednu z velice důležitých věcí. Vedle toho, že si uvědomujeme, kam chceme dojít a vedle toho, že potřebujeme být konzistentní a dělat nějaký akční kroky, tak si myslím, že je fajn to mít opravdu dobře naplánovaný, protože i třeba, když si to nějak přeplánujeme, naplánujeme si toho moc, tak za prvý to není v našich silách, takže jakoby stejně v toho nedosáhneme. A myslím si, že tohle to má špatný vliv na to, jestli my vlastně k tomu cíli dojdeme nebo ne, protože když třeba něco přeplánujeme a nesplníme si nějaký ty menší krůčky, tak my vždycky, když se nám něco nepodaří, tak často ztrácíme sebevědomí. Samozřejmě to vždycky nemusíme vidět tak tragicky, když se nám něco nepovede. Můžeme to vidět s nadhledem, říct si, OK, tak tohle to byl krok vedle, takže vím, že už tenhle krok dělat nemám, můžeme se z toho poučit. Ale myslím si, že když právě uděláme si nějaký velký cíl a nedosáhneme ho, tak to právě může mít na nás takový ten vliv, že si sami o sobě začneme myslet, že to nezvládneme, že třeba nejsme k ničemu, že nejsme dost dobrý a tak. A proto si myslím, že je dobrý dbát na to, jak velký ty plány si děláme. To si myslím teda, že je jedna z mých takových chyb, který dělám, že já to prostě si přeplánuju, nehledím moc na to, kolik mi to třeba zabere času a jiných proměnných, kolik to potřebuje, ale prostě spíš hledím jenom na to, co chci, ale už nekoukám na to, jak moc je to pro mě realistický, jestli je to vlastně opravdu v mých možnostech, v mých silách tohle to všechno splnit. Že to je první věc, kterou bych se vám chtěla v tomhle videu předat, abyste si dávali pozor na to, jakou si dáte laťku v souvislosti s tím, jaký jste typ. Protože existují takzvaný stretch goals a ty nás právě tahají takhle třeba nahoru, když si to přeplánujeme. Ale ne každý je ten typ, který se nechá táhnout tímhle s tím. Když dám příklad, že třeba ve vašich silách je dosáhnout čísla 8 a vy si dáte číslo 5, tak prostě dosáhnete té pětky a jste s tím spokojení. Ale když byste si dali 10, tak buď vás to vytáhne tak, že třeba někdo se s tím hesne a dotáhne to na 9 a má radost, že ho to jako vytáhlo prostě veš, že podal nějaký ten výkon. A nevadí mu, že nedosáhnul až té 10, ale někdo to právě může brát negativně a říct si, ježiš, no, tak já jsem prostě loser, protože jsem nedosáhnul té 10. Takže plánujte s ohledem na to, jaký máte kapacity, jaký máte síly, jaký máte možnosti a taky, jakou máte povahu. Aby to korespondovalo s tím, jak moc vysoko si tu laťku dáváte a nezbořilo vás to, nebo naopak, aby to pro vás bylo dostatečně motivační. Další věc, kterou považuji za důležitou, je stanovování si priorit. Zase mluvím z vlastní zkušenosti, protože já jsem ten typ, který chce dělat úplně všechno. Samozřejmě ne úplně všechno, ale chci toho dělat moc a samozřejmě, jak jsem zmiňovala před chvílí, tak třeba na to ty kapacity nemám a proto si musím říct, co je pro mě důležitý a dát si potom pozor a držet se těch priorit. Ono tohle je pro mě trošku kontroverzní, tohle, co jsem zrovna řekla, tak s tím sama 100% úplně nesouhlasím, protože když někdy něco děláme, protože nám to dělá tu radost, tak se třeba dostaneme do té flow a jde nám to líp od ruky, než když něco lámeme přes koleno, to všichni známe.
na druhou stranu, když prostě si dáme nějaký plán, dáme si nějaký priority a pak se těch priorit nedržíme, děláme spoustu jiných věcí a pak už nám nezbyde čas na ty priority, tak je jasný, že toho cíle taky nemůžeme dosáhnout. Takže myslím si, že je důležitý se držet priorit. Myslím si, že já dělám tu chybu, že se jich držím málo a že hodně jakoby dávám na to srdíčko, ale na druhou stranu si uvědomuju, když se na to podívám trošku s nadhledem, že někdy je to třeba nějaká prokrastinace a že to není vyloženě jenom o tom, v čem mám flow a tak, ale že je to i o tom, že se mi prostě třeba do něčeho nechce a je to teda i o sebedisciplíně. Třetí věc, o které by jsem chtěla mluvit, je udělat si čas právě na to plánování. Je asi na vás, jak vám to bude vyhovovat, jaký jste typy, a je na vás i forma. Pro mě osobně je dobrý si to jakoby vzít jako takovou obrácenou pyramidu. Mám nějakou vizi, kam chci ve svém životě dojít, čeho by jsem ráda dosáhla pod to zhruba, co by jsem chtěla zvládnout tenhle ten rok. A pak se tak představím ten rok, jak asi poběží v létě, jaký to bude, že budeme mít prázdniny, asi to bude takový rozsouranější. Vím, že třeba na podzim, že mě budou čekat nějaký zkoušky, něco takového, takže vím, že ten podzim se budu věnovat tomu a že na konec roku už nemá cenu si nic moc plánovat, protože se to bude točit všechno kolem Vánoc. Takže vím, že nějaký projekt, který třeba chci udělat, tak musím ještě zvládnout teďka, před prázdninama nebo během prázdnin. A podle toho si zhruba teda rozškatulkuju nějaký ty moje roční cíle a pak si dávám teda priority, co by jsem ráda stihla ten daný měsíc udělat a potom, jako už možná víte, tak si dělám každý týden mít na Google s Kristýnkou, máme hodinku, kdy se bavíme, samozřejmě máme tam nějaký kamarádský rozhovor, ale bavíme se o tom, co jsme zvládli ten minulý týden, co se nám podařilo naplnit a zároveň si taky dáváme cíle na ten následující týden. A mě osobně stále nejvíc vyhovuje normálně písemná podoba, buď někam na papír. V minulém díle jsem teda říkala, že mám i vizi v nějaký digitální podobě na notebooku, aby jsem to měla víc na očích. To se týče spíš té roční vize, těch ročních cílů a potom ty menší úkoly na té měsíční, týdenní a denní bázi si úplně nejradši píšu do diáře. Úplně nejvíc mi to vyhovuje to mít napsaný rukou a přeškrtávat si to rukou a tak. Ale samozřejmě je to na vás, tohle to je, jak to vyhovuje mně. Vím, že to má určitý své nevýhody, že musím potom furt sebou třeba tahat diář a pro někoho, komu vyhovuje nějaká digitální podoba, třeba Google kalendář, tak si myslím, že je to super, že to máte vlastně furt sebou, protože třeba telefon nosíme, nebo většina z nás si myslím, že má skoro po každý telefon u sebe. A vlastně možná bych jsem zmínila ještě takový tip, jestli neznáte Notion, tak je to něco asi, co já bych se chtěla naučit. Už jsem se tam přihlásila, ale zatím jsem ho nezačala používat. Má to prostě hodně funkcí, což mi přijde, že je na tom právě super, že je to hrozně univerzální a můžete to použít na různé věci. Můžete si tam zorganizovat jako celý život v tom Notionu. Můžete tam mít různý nápady, poznámky, kalendář, fakt miliardu věcí. A v tom mi to přijde právě fajn, ale zároveň teda s tím je to i podle mě na začátek trošku náročný, aby se s tím člověk naučil. Takže to je takový, jako co by jsem ráda do budoucna ohledně té organizace mojí práce a plánování. To jsem ale trošku odběhla. Pointou tohle z toho sdělení jsem chtěla, že je fajn si stanovit, co chci dělat i pro mě právě třeba na té týdenní a denní bázi, protože se mi často stalo, že jsem to jako chtěla a třeba i potřebovala společně s domácností udělat opravdu hodně a pak jsem se cítila taková zahlcená a v tu chvíli jsem nedělala vlastně vůbec nic, protože jsem nevěděla, do čeho dřív píchnout, nebo jsem začala dělat něco a odběhla jsem k druhému a potom jsem odběhla k třetímu a v konečném důsledku to nemělo takový efekt, jako kdyby jsem prostě se koukla do diáře, priorita číslo jedna je tohleto, takže jdu udělat tohle, splním to na 100%, pak se vrhnu na další úkol a tak dál. Takže sepsat si ráno nebo večer předtím, co chci ten daný den dělat, abyste potom nekoukali a třeba zbytečně neprokrastinovali, protože nebudete vědět, do čeho se vrhnout jako první.
Další chybou, kterou já dělám a chtěla bych vám doporučit, abyste ji taky nedělali, je odkládání nepříjemných úkolů. Nemusí to být kolikrát ani nic velkého, větší často bývá ta averze vůči tomu danému úkolu, který odkládáme. Já jsem třeba odkládala docela na poslední chvíli daňový přiznání a takovýhle věci. Ale my tím, že ten úkol pořád odkládáme, tak to znamená, že se ho nezbavíme a bere nám energii, furt na něj myslíme, víme, že tam je a že ho musíme udělat. A kdybychom se do něj pustili a udělali ho jako první, tak za prvý se tím dodáme sebevědomí, že jsme se zbavili nějakého takového velkého balvanu a za druhý si tím uvolníme právě takový ten prostor, prostě spadne nám to z těch ramen a my můžeme potom zase v té větší lehkosti pokračovat dál v plnění dalších úkolů. Dalším mým tipem je řízení si času, ono to souvisí s tím právě, jestli si něco přeplánováváme a tak. Zkusit si realisticky odhadnout, kolik vám ten daný úkol trvá času. A ideálně za prvý si k tomu dát rezervu a za druhý zaplánovat si někam do toho vašeho třeba dne i nějaký neočekávané věci, protože mně se často stane, že za prvý všechno úplně jako nedomyslím, na spoustu věcí zapomenu, který je ještě potřeba udělat a který třeba dělám na denní bázi, že si třeba připravíte nějaký jídlo nebo musíte nějakou takovouhle běžnou věc obstarat a zapomenete si tam třeba zanést, ale přitom vám to zabere docela velké množství času. Takže určitě na tohle to nezapomínat nebo zkusit si tam vytvořit i jakoby volný okna pro tyhle ty věci, které jsou neočekávané nebo jsou zapomenuté. A nám se to stává pravidelně, třeba když se chceme vypravit ven nebo do školky a já si tam nedám časovou rezervu, tak zrovna se mi dítě sekne, že třeba se mu do té školky nechce, nebo někdo potřebuje na záchod a tak podobně. Jo, teďka jsem to převedla spíš na takový jakoby osobnější případ, ale myslím si, že to platí dost jak v tom osobním životě, tak i v tom pracovním. Najednou vás šéf poprosí o nějakou práci navíc, onemocní vám kolega nebo cokoliv, takže počítat i s tímhle s tím. A další věc, teda, co souvisí s tím časem, je nějak si to časově orámovat, jak jsem říkala, dát si tam časovou rezervu k tomu odhadu, protože většinou máme tendenci se v tomhle jsem přeceňovat a já jsem v tomhle jsem teda dost marná, co se týče jako odhadu času, speciálně když třeba vytvářím nějaký obsah na Instagram nebo na něco podobného, když něco dělám na telefonu, tak si myslím, že mi to zabere pár minut, ale když potom si ten čas změřím, tak jenom koukám, kolik jsem tam strávila času a že jsem dětem řekla, že třeba za 5 minut přijdu a ono to bylo 20 minut najednou. Takže určitě buď se změřte třeba ty úkoly, abyste věděli pro příště, kolik vám v průměru zaberou času a s čím můžete reálně počítat, nebo si tam dejte nějakou tu časovou rezervu, ale nějak si to časově ohraničte, protože je to takový motivační a víc vás to žene, když víte, že prostě to musíte udělat za nějakou tu dobu. Takže si můžete i nastavit časovač na telefonu. Takový to dělat něco na poslední chvíli nás často vyburcuje. A myslím si, že to takhle známe všichni, ať už to byly do práce nějaký úkoly, který jsme dělali na poslední chvíli, nebo třeba do školy odezdávání nějakých prací, bakalářek a tak podobně. Takže jde o to vytvořit jakoby ten efekt, že to musím stihnout do té určité doby a zároveň, když si to skutečně nenecháte na tu poslední chvíli, která vás třeba motivuje úplně nejvíc, tak se zase vyhnete nějakému zbytečnému stresu. A takový asi poslední tip na závěr, zkuste si najít nějaký místo, jedno nebo třeba maximálně dvě, kam si budete zapisovat věci za prvý, který potřebujete udělat. Je určitě fajn to mít napsané na papíře, než to mít v té hlavě, protože v té hlavě nás to víc zatěžuje, nebo nemusí to být jenom na papíře, může to být samozřejmě třeba i v té digitální podobě. Ale pustit to z té hlavy ven, protože pak tam máte takovou mentální zátěž a máte víc síly se tomu věnovat reálně nějakým těm úkolům. Ale co jsem chtěla říct, abyste to měli na jednom místě a nějaký ucelený systém. Já sama si to zase ještě hledám, protože mi na všechno nestačí jenom ten diář, když si potom píšu nějaký třeba skripty na nějaký takovýhle jako podcast, nebo když si píšu nápady na nějaký obsah, na příspěvek na Instagram a tak, tak na to potřebuju víc prostoru, než kolik mi poskytuje ten samotný diář. A
ale chci to mít co nejvíc koncentrovaný, protože se mi právě často stávalo, že jsem si nějaký nápady zapsala někam na nějaký papírek, že pak třeba přišla návštěva, já jsem rychle uklízela a ten papírek se někam uklidil, ztratil a já jsem o tyhle poznámky přišla. Takže to je další věc, na který se snažím fakt pracovat a mít to co nejvíc koncentrované. Jak už jsem zmínila, třeba mi v tomhle tom dobrou se pomůže ten Notion, ale určitě zároveň s tím budu používat i ten papírový diář, protože mi vyhovuje nejvíc. A k tomu ještě asi jeden pracovní sešit, protože, jak už jsem říkala, prostě já jsem nejvíc na ty papíry, vyhovuje mi to na nějaký ty poznámky, rychlý nápady, nebo si tam i něco jakoby načrtnout, nakreslit, co mi jako uchová tu myšlenku. Ale zároveň potřebuju i nějakou tu digitální podobu, protože psát třeba skript na nějaký takovýhle povídací videa nebo článek, když by jsem chtěla někam vydat, tak to je zase praktičtější mít v tom počítači, nebo i to vlastně potřebuju mít v nějaký digitální podobě, aby jsem to mohla potom digitálně poustnout a samozřejmě je to tam i jednodušší, co se týče úprav a tak. Takže shrnutí, mít to koncentrovaný do co nejméně míst, abyste právě své poznámky nestráceli a nevytvářeli si v tom plánování ještě nějaký větší chaos. OK, tak to už bude asi všechno z tohohle videa. Jestli se vám líbilo, tak vás určitě poprosím o like, taky bych se vás ráda poprosila o odběr, jestli si myslíte, že to, co tady tvořím, je pro vás nějakým způsobem užitečný. A kdybyste si mysleli, že by vám bodnul coaching se mnou, tak klikněte na odkaz pod tímhle s tím videem a můžete si se mnou zarezervovat hodinu, nebo mi klidně napište na e-mail nebo na Instagram a můžeme se domluvit na nějaký úvodní takový konzultaci zdarma, kde si sebe vzájemně oťukáme, řekneme si, jaký je problém, co by bylo potřeba třeba řešit a vy si nacítíte, jakým způsobem pracuju a jestli by vám ta spolupráce se mnou vyhovovala. Tak jo, to už je opravdu všechno, mějte se krásně, já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!